Zdravím lidičky, tady je Duchoš a vítám vás u úplně nové série, a to série České knížata. V této sérii si budeme povídat o českých knížatech a dostaneme se až k prvním českým králům. Posledním, koho probereme v této sérii, bude otec Přemysla Otakara I. V dnešním díle si popovídáme něco o Bořivojovi I. Kdo ještě u mě nemá odběr, tak nezapomeňte kliknout na tlačítko odběr a udělejte si pohodlí, nebo se ponořit do historie. Bořivoj se narodil kolem roku 852. Kdo byli jeho rodiče, se můžeme jenom domnívat. Stal se prvním českým knížetem, který je historicky a písemně doložen. Pocházel z rodu Přemyslovců. Jeho manželka byla nechvalně známá Ludmila, která byla později svatořečena. Byl velikým podporovatelem a spojencem Velké Moravy. Společně s pánem Velké Moravy bojovali například v bitvě u Vltavy. V bitvě se bojovalo proti franským vojákům. V této bitvě mohlo být Bořivojovi okolo 15 let a zakusil, co je to krutá a krvavá bitva, v níž jde o vše. Bořivoj byl vychován ve slovanském náboženství, ale společně s Ludmilou v 80. či 90. let 9. století přijal křest s rukou arcibiskupa Metoděje, jenž přišel na Velkou Moravu s Cyrilem. Křest proběhl na Velké Moravě. Po návratu zpět do knížecí českého povstala proti němu šlechta, která byla loajální východofranské říši. Bořivoj je nucen uprchnout na Velkou Moravu a vrací se společně se svým sousedem Svatopulkem, jenž byl vůdcem Velké Moravy. Povstaleckou šlechtu poráží a vynáší své rozsudky. Tím, že se stal českým křesťanským knížetem, začíná nová éra historie v Čechách. Započal stavby mnoha kostelů, jenž asi nejznámější je kostel Panny Marie, který se nachází na Pražském hradě. Dále nechal postavit kostel svatého Klimenta, jen se nachází v Levém Hradci. Levý Hradec bylo jeho hlavní sídlo, než se s celou svojí družinou přestěhoval do Prahy. Bořivoj vládl sice českému knížectví, ale musíme si uvědomit, že tehdy Čechy, tak jak je známe dnes, tak tahle opravdu nevypadaly. Jednalo se pouze o středočeský kraj, který byl blízko u Prahy a ovládal ještě území dnešní Prahy. Na území obývané Čechy bylo mnoho knížectví, jako například Pšované, což je dnešní Mělnicko, Doublevové, dnešní jižní Čechy, Charváti, jenž vládli na severovýchodních Čechách. Dále to byli Charvátci, ti vládli nad Pšovanama, dále to byli Zličané, ti vládli uprostřed mezi Doublevy, Charváty, Pšovany, Charvátkami a Čechy. Krušnohoří ovládali tyto knížectví. Děčané, Litoměřičtí, Lemuzi, Lučané, Sedličané a nakonec Hbané. Tyto knížectví byly největší v Čechách. Bořivoj žil celkem 37 let. Za tu dobu proměnil české knížectví k nepoznání. Rozvrátil starý náboženský směr tohoto území a zapojil se tak do celku států, jenž vyznávali a vyznávají křesťanskou nauku dodnes. Po jeho smrti, která přišla kolem roku 890, se vlády v českém knížectví ujímá jeho spojenec Svatopluk. Bořivojovi děti byly totiž ještě dost mladí na to, aby mohli sami vládnout. Celkově měl 3 syny a 3 dcery s Ludmilou. A bohužel známe jména pouze u 2 jeho synů. Byli to Spytihněv, jenž vládl jako první, a po jeho smrti vládl jeho bratr Vratislav I. Já doufám, že se vám video líbilo, pokud ano, sdílejte, pokud nemáte odběr, tak odbírejte, lajkujte, komentujte a do komentářů mi napište, jaké další videa byste chtěli, abych natočil. Já se tímto s vámi nyní loučím, přeji vám příjemný hezký zbytek dne a u dalších videí z této série naslyšenou.